Ahoj Viktoriáni, sledujete další díl videomagazínu Red & Blue na YouTube kanálu Victoria TV. Tentokrát je naším hostem hráč, který vlastně celý Red & Blue odstartoval. Byl v prvním díle, teď je tedy v díle 32. Je to obránce David Limberský. Limba, ahoj. Nazdárek. Jak se máš? Furt dobře. Prosím tě, Limba, hned se začnu ptát, ty jsi nedávno oslavil 33. narozeniny, dodatečně všechno nejlepší. Děkuji. A když to vezmu, zkouknu se zpátky, tak ty jsi první zápas v dresu Viktorky hrál ve 20 letech, 13 let zpátky. Vzpomeneš si třeba úplně někdy na ty začátky tady? Tak vzpomenu si samozřejmě, pamatuju si, když jsem byl tady vlastně v Bčku, v juniorce a pak jsem vlastně tady dělal civilku a z civilky vlastně jsem vlastně jezdil na traktoru a kolikrát jsem s něho slez a šel jsem trénovat sáčkem a vlastně tenkrát byla druhá liga a tak nějak mi pak trenér zimě začlenil a civilka mi tím pádem skončila a já jsem se vlastně zapojil sám už tam. Ty jsi si tady užíval v úvozovkách ty zápasy ve druhé lize, se snad hráli tenkrát i na Škváře ještě v té době? Hrálo se? Ne, to už nevlastně. Jo? Jako pamatuju si Škváru z žáků a z dorostu, ale sáčka ne. Ale a říkal jsi třeba někdy tenkrát, když jsi koukal na televizi, na Ligu mistrů, jako já bych to chtěl někdy hrát? Napadlo tě někdy, že opravdu to tady bude? Tak to samozřejmě mi nenapadlo. Já měl vždycky takový dětský sen, když jsem byl v Plzni, abych dal rozhodujícího gola, který by znamenal postup do první ligy, ale že bych někdy uvažoval o tom, že v Plzni že se udělá titul nebo že se bude hrát Evropská liga, nedej bože Liga mistrů, tak to mě ani veselně napadlo. A ty tituly jsou ty čtyři, jaký to je, když se jako ohlídneš trošku zpátky, zatím čtyři tituly v Plzni? Normální. Dobrý tým, tak jsou tituly. Ne, je to něco neskutečného. Každý nás vlastně po prvním titulu zatracoval, že to byla náhoda a my jsme tady vlastně do dneška pořád. A za nějakých 6 let máme 4 tituly a je to něco neuvěřitelného. Jsme rádi, že ta naše generace je výjimečná, že jsme u toho. To jsi řekl moc hezky. Ty jsi si párkrát vyzkoušel i zahraniční angažmá. Máš třeba nějaký vysněný klub, kde ty jsi někdy chtěl zahrát? Já jsem nikdy tak neuvažoval. Já jsem byl vždycky v Plzni spokojený a od té doby vlastně, co jsou poháry a hraje se o titul, tak mě ani nenapadlo nikam jít. Samozřejmě stát se může cokoliv, ale nepřemýšlel jsem o tom nikdy. My jsme se právě na otázku, kde ty by si měl hrát nebo kde by si chtěl hrát, jsme se zeptali Milana Petrželi, Petra Bolka a Michala Ďuriše, tak se podívej, co oni by ti dávali za týmy. OK. Podle mě si chtěl zahrát za Real Madrid. Teď nevím, jak se jmenuje. Senko, Dobravka. A to se mu možná i povede ještě. Tak dokonce si zahrál aj za ten klub a je to Sparta Praha. Já bych ho hodil do Tatranu Třemošna zase, tam, kde začínal. Kluci tě teda vybrali kluby, co na to říkáš? Tak až na toho Ďuriho. A ty druhé dvě varianty jsou velmi zajímavé. Myslím si, že jedna z těch dvou je dost reálná, že se mi jednou splní. Výborně. Ty jsi krajní bek. Jde ti to tam, docela si držíš výkonnost furt dobrou. My jsme se kluků zeptali, co ti chybí k tomu, abys byl nejlepší krajní bek na světě. Pět kilo dolů a umět kopat levou nohou. O 10 rokov menej. Co mu chybí? Mu nechybí nic. Hlavně sebevědomí mu nechybí, takže já myslím, že on si myslí, že je nejlepší na světě. Co na tohle říkáš? Ty mi dávají. Tak sebevědomí samozřejmě mám za ty roky a 5 kilo bych neřekl ubrat, myslím si tak půl kila dolů, aha, maximálně kilo. Výborně. Tuky šly taky dolů. A samozřejmě asi levačka, ta se dá vždycky zdokonalovat, ale nahrazují svoji oblíbenou šajtu. Máš tu. Takže si myslím, že mi vlastně nechybí nic. Člověk. Takže Bolčus měl pravdu. Bolčus měl pravdu. Výborně. Poslední otázka na kluky směřovala na to, čím tě oni dokážou naštvat. Když mu řeknu, že je tlustej, to je pravda. To je úplně přesně, takže když mu někdo pově, že je tlustý a hlavně zrzavý, Davidku. Limbu? O, tak to. My to nějak jako neprovozujeme, ale Milan ví, čím ho umí naštvat třeba Milánek a je to tím, že vždycky popíchne něco ohledně přítelkyně. Ale ta tvoje váha, to je docela přetřásená. Jo, tak to je od té doby, co
co to vlastně bylo z toho eura, takže od té doby si kluci ze mě dělají srandu. Já si myslím, že tu váhu mám furt podobně stejnou. Samozřejmě nejsem žádný Milan Petržela, nebo bože, Tomáš Hořova, to bych ani nechtěl být. Ale držím si váhu, já jsem s ní spokojený, já se takhle cítím dobře. To, že to nikomu vadí, on asi Milan je naštvaný, že pak třeba na tréninku vždycky, víš, jak hodí mu tělo a on pak letí za lajnu. Takže možná bych mohl třeba to kilíčko dát dolů, ale víc určitě ne. Výborně, hele, tobě je 33, v posledních letech si víceméně držíš furt stále jako dobrý průměr na zápas, hraješ velice dobře. Máš nějaký speciální trik, jak jako se udržet takhle ve formě? Tak samozřejmě, kvalitní spánek, dobře jíst. Mm-hmm. Nesmíj se, to je pravda. A dobrá regenerace. Samozřejmě ten tým je hrozně moc důležitý. Teď jsme trošku omladili a je tam prostě taková ta mladá krev, takže od těch jsem to trošku chytil a držíme se vlastně se starýma. Já, Milan, Baky a ještě, jestli tam ještě někdo starý, jako my. Koza třeba. Koza, to je golman, to je samostatná kapitola, ten se nebere. Tak jako udržujeme se, soutěžíme, v tréninkách nechcem prohrávat, takže chcem furt těm mladším stačit a zatím to stačí. Myslíš, že jsi fotrovatěl? Já si myslím, že ne. Nevím, jak to si myslí kluci, já si myslím, že ne, že si furt přijdu prostě takový mladý, no. Ba právě naopak, všichni říkají, že jsem furt takový trdýlko, ale určitě jako nechci být nikdy fotr. Cítím se dobře, cítím se mladý. Ale myslíš, že třeba mladý hráč by měl 296 ligových startů? Mladý ne. Až budu mít 300 jako Milan, tak budu taky legenda jako Milan. Přesně. Tak to už budu starý fotr. Výborně. A jsem ještě mladý kluk. Přemýšlel jsi někdy, jako Kaba, až bys to jako dotáhnul, jaký číslo? Myslím, že Horvy má 426, samo nějak tak. Myslíš, že to jde ho trumfnout? Ty krása, to asi ne. To si nemyslím. Já budu rád, když ještě třeba bych vydržel 2 roky, 3 roky jo. Na té nějaký dobrý úrovni. A pak Senko nebo Tatran? Pak Senko nebo Třemošná, uvidím, ale myslím si, že 400 se asi nedržím. Jo, OK, David Limberský zůstává hostem Red & Blue, my se podíváme na výsledkový servis mládeže a žen. Dvě prohry a 9 výher. To je skvělá bilance dorostenců do 17 let v letošní sezóně. V tomto utkání svěřenci trenéra Žiláka porazili Pardubice 5-3, když všechny góly vstřelili viktoriáni už v první půli. 2 góly dal Selnar a po jedné trefě zaznamenali Patrovský, Kepl a Bartůněk. V posledním utkání vyhrála 17 2-1 v Mladé Boleslavi po penaltách. Trápí se naopak výběr do 21 let, který si zatím připsal jen 3 výhry. Junioři sice potrápili Spartu, ale na body nedosáhli, naposled remizovali s Duklou Praha. Žáci do 15 a 14 let budou chtít co nejrychleji zapomenout na Hradec Králové, kde oba výběry prohráli a nedali ani gól. Naopak hezké vzpomínky budou mít žáci Under 13 a Under 12 na Povltavskou fotbalovou akademii, které dohromady nastříleli 40 branek. Ženy a juniorky nestačily na Spartu Praha a starší žákyně prohrály se Slaví. Z výhry se radovaly jen mladší žákyně. Sledujete Red & Blue, hostem je David Limberský. Limba, probrali jsme fotbal, kabinu. Zeptám se tě, co ty děláš, když máš volno, kromě spánku kvalitního a tak? Tak buď to si beru děti, jo, že u mě třeba přespí, jsou u mě 2 dny, tak to si je hodně užívám. Mm-hmm. To, a když pak mi to zase stojí hodně energie. To je jich návštěva, nebo vlastně jsem s přítelkyní, s kamarádama, mm-hmm. Tak si užívám pohodičku, kafičku. Co třeba kino, zajdete? Hele, zajdem, ale není to nějaký častý jev, ale občas zajdem. Do přírody na procházky, mm-hmm. S přítelkyní, mm-hmm. Na kafe, pak tam Mila nemůže sedět, že jo, protože ji nemá rád, nevím proč. Mildo, ty. Už ji budeš mít rád za chvíli, viď? Hele, a s Milánkem často, jo, si vydáte? Jasné, tak se známe už. 14 let, takže jsme takový malý bráši. A jak vám to začalo tady v Plzni, nebo už dřív? Ne, my už se známe vlastně z 19 nebo z 20. A vlastně od té doby vlastně byli jsme spolu na mistrovství světa v Dubaji. Aha. To bylo 2003, jestli se nepletu. Tak nějak jako jsme si k sobě sedli, že jo? Tam teď už se to dáhne, jo? Já jsem ho pak navštívil na Moravě. On mi tam pohostil, jo. Na víkend. To bylo i u rodin, jo? No, postaral se, u rodiny moc ne. Postaral se o mě a tak padli jsme si do noty a do dneška.
a žijou spolu dodnes. Hezky. Dokud je, víš, co nerozdělí. Přesně tak. Limba, blížíme se k závěru. Před námi je Horbyho kvíz. Ty jsi říkal, že se na to těšíš. Těším. Myslím si, že mě nemá čím překvapit. Uvidíme. Máš tam docela zajímavé otázky. Jenom zopakuju jako každému tři otázky. Jakmile jednu zkazíš, končíš. Když na všechny tři dobře, dostaneš dáreček. Když tak to natočíme znovu. Podepsané kartičky. To se teda opravdu neděje. Já vím, že ne. Takže Horbyho kvíz. Nazdar Davide, tak tě vítám v mém kvízu. Začneme z hurta. Kolik hráčů teď na posledních reprezentačních srazech nám chybělo všetně? Můžou to být Češi, Slováci, cizinci, jednadvacítky, prostě všecko. No ty jsi blázen. Poha. Takže Češi, jo, jedem. Hořka Milan. Slováci, Jury, Koza, Baky, Hroša, Ergis a z 21 podle mě Alda Matějů, Jakub Hromada. Takže zatím mám 9, ale počkej, ještě vydrž mi. Měl jít Kopy, ale ten už asi dvakrát vždycky jakože pojede, nepojede, ne, ten je vždycky na té hraně. Asi 9. Výborně, dobře, vidět, že umíš počítat. Druhá otázka hned následuje, neměla by pro tebe být vůbec těžká. Kdy hrála Viktorka Plzeň naposledy druhou ligu? Která sezóna to byla? Puh, tak to jsem 100% hrál, že jo? Oh, 2006. Byla první liga 2005 taky, tyhle, jako jsem hodně přesvědčený, že 2004, já nejsem si jistý, nejsem si vůbec jistý, 2004. Takže sezóna 2-4-2-5? Jo. A jo? Jo. OK. No výborně, tak já si myslím, že jsi to tady zažil skoro, takže můžeme být klidní. No a třetí otázka si myslím, že by pro tebe taky nemusela být úplně složitá, i když už je to fakt dávno. Který zápas jsme my dva spolu odehráli prvně spolu v dresu Viktorky Plzeň? Myslím, že jsme dali oba gól zrovna, to by si mohl pamatovat, protože ty jsi jich dal jenom pár. Bylo to za trenéra Šilhavýho, jestli jsem dal i já gól. Ano. A už to mám. Jo. Už to mám a vyhraju určitě tu odměnu. Myslím si, že to je doma s... A počkat. Jako vyhráli jsme 3-2. Vyhráli jsme 3-2. Přesně 3-2. Tak, bylo to 2. srpna 2-8. Bylo to 3-2, bylo to doma. Hora dal první gol z penalty, ty si dal další. Ty krásové, teď nevím, jestli Brno nebo Žižkov, nebo co to bylo. Já nevím. Dva to bylo. Bylo to první kolo. Ty kráso. Je to Brno nebo Žižkov? Je to Brno nebo Žižkov, ano. Ty kráso, já mám na tu smůlu, když mám padat na pade, jak to nikdy netrefím, že jo? Takže typuju Brno. Davide, to jsem fakt nečekal, jako bohužel, musíš si o ní přijít požádat nějak sám, no. Tak se měj. Tak jo, tak Davide. Třetí byla špatně, byl jsi fakt blízko. Pade na pade ti fakt nejde, do milionáře nechoď. Jak jsem řekl, jako mám dobrou paměť, ale... Jo, ale vytáhl se hezky. Já si pamatuju vždycky jakoby náš výsledek, že jo, na soupeře nekoukám. No, hele, to je taky jedno, koho porazíš. Hlavně jsou to 3 body. Limba, já tě hrozně moc děkuju, že jsi přišel znovu do Red and Blue. Přeju ti hlavně samozřejmě zdraví, ať si držíš formu. Děkuji. Budeme se na vás a fanoušky těšit, ať už tady u dalšího dílu, anebo konkrétně Limba vám zamává ze hřiště při nějakým z dalších domácích zápasů. Určitě. Mějte se hezky, Viktoriáni. Ahoj. Čau, děcka.